Jedním z největších paradoxů naší doby je skutečně to, že se věci vyvíjejí velmi nepříznivě a každý jenom trošku soudný člověk nemůže nevědět, že zítra bude hůř než dneska, půjde-li to takhle dál, a pozítří bude hůř než zítra a tak dále a tak dále. A přesto žádný viditelnější, masovější odpor veřejnosti se nekoná. Jednou budou muset sociologové a já nevím, psychologové a kdo ještě, politologové, vysvětlit, kde se tenhle paradox vzal. Já osobně si myslím, že nemalou roli v tom hraje fakt, že v celém tom období posledních 35 let došlo k sociální, majetkové a další prostě polarizaci na základě věcí, které jen velmi okrajově vypovídají něco o vlastním přínosu, schopnostech, tvorbě nějakých nových hodnot a tak dále. Vezměte si české miliardáře, tak nikdo z nich, ani jediný, nepřinesl jednu jedinou inovaci. Oni žádnou technologickou, výrobkovou, nic. Oni prostě přišli k hotovému a teď to nějak jako přerozdělili a naložili s tím, jak s tím nakládat a stále s tím tak nakládají. A na mě to působí dojmem, že lidé, kteří si nic neukradli, tak se na to tak dívají a říkají, pro boha, no, co já s tím mám dělat, tak já prostě s hálcem se toho neúčastnil a oni jsou silnější než já a tak dále, což je bohužel taky pravda, ale nic, nechci tady sám spekulovat na tohle téma. Je to strašlivý paradox, souvisí pochopitelně i s tím, jak jednají politické subjekty, kam se dostali odbory a tak dále, těch příčin je samozřejmě víc. A osobně považuji za jednu z nejdůležitějších to, že žádný z viditelných subjektů ve veřejném, mám na mysli právnických osob, ne snad individuí, ve veřejném prostoru nepřináší skutečné řešení jediného z velkých problémů naší země. Já takový subjekt neznám, bohužel. A to je naprosto zdrcující, protože to se ještě v dějinách nikdy nestalo. No bohužel máte absolutně pravdu, jak se říká, naproti tému musím s váma plně souhlasit. Další problém, který tady máme, to obrovské bohatství, které bylo nahromaděno, a ať si říkají, co chtějí, bylo nahromaděno za toho bývalého režimu, bohužel. Tak ono skutečně se asymetricky rozdělilo, abych to slušně nazval. Tak. A vznikla skupina superbohatých, kteří všechno stáhli na sebe, a skupina ostatních, kteří něco, nějaké ty drobky dostali, jenomže díky dalšímu vývoji ty drobky se stále rozplývaly. Dneska už ty drobky nemáte a najednou zjišťujete, že vlastně skutečně, kde se podělo všechno to bohatství. Vždyť, kurňa, vemte, že Československo vyrábělo všechno, od letadel po jaderné reaktory, bylo plně soběstačné potravinově a všechny skutečnosti, které se týkaly ekonomického rozvoje. A teď už vidím, jak liberálové a progresivisté zuří a mají přímo pěnu u huby. Ale tohle to je bohužel pro ně neodchybitelná skutečnost. A položme si otázku, kde vznikly všechny ty inovace v Československu, všechna ta schopnost vyrábět špičková letadla, vyrábět jaderné reaktory. Vždyť to byla přece produkce naší mysli a naší rukou. A dnes máte obrovský problém, nejenom to, že to neděláme, ale vy máte dnes obrovský problém sehnat někoho, který je ochoten si ušpinit rukce, nesedět za počítačem, ale vzít do ruky práci a montovat. A taky se ušpinit při té práci. A najednou zjišťujete, že problém i u té mladé generace z velké části je v tom, že přece o mnoho prostější je sedět za terminálem, za počítačovou klávesnici a myší, než vzít do ruky šroubovák, vzít do ruky hasák, vzít lopatku zednářskou a něco postavit. A my skutečně dospíváme do stavu, který konstatovali, už ne já, ale konstatovali odborníci v Americe, v Japonsku i jinde, kdy konstatují, no zkuste sehnat elektrikáře, zkuste sehnat topenáře, zkuste sehnat obkladače, aby vám neopadalo obložení koupelny, zkuste sehnat lidi, kteří jsou hrdí na svou práci.
anebo si opravdu ty debilové myslí, že všechno vyřeší internet, když se obrátí na to, že jim teče kohoutek vodovodní, tak to internet opraví, nebo přijde umělá inteligence a opraví jim to. A ta kreativita, která tady byla, která byla vždy zdrojem právě těch úspěchů Československa i Čechy Slovenska, ta se nám totálně vytrácí. A to já považuji za největší paradox vývoje, protože na jedné straně máme obrovské množství informací, posunuli se vědní disciplíny. Vemte jenom to, jak se za posledních 10-15 let posunulo poznání. Projevilo se to ve výuce, projevilo se to v kvalitě absolventů středních vysokých škol, projevilo se to v kvalitě učilišť, a nebo to všechno míjí a většinu lidí, a pak zůstane ta krásná věta, kterou si dodnes pamatuji, když mi dali oponenta, který vůbec nerozuměl mé práci, a když jsem se zeptal proč, tak odpověď byla přímo vtesaná do mramoru. Jelikož ta osoba zůstala intaktní poznání, může přijímat netradiční řešení. Musíte uznat, že tenhle ten výrok je hodnej vepsání do mramoru. To je kouzelný. No. To je kouzelný. No, mohli bychom se rozčilovat nad těmito paradoxy ještě dlouho, ale slíbili jsme si, pane profesore, že se tež pootočíme směrem k paradoxům v našem poměru k přírodnímu prostředí, mám na mysli poměru lidského společenství. Obrovským, řekl bych, kontrastu mezi tím, co člověk může vnímat i na vlastní oči, to je ta realita skutečná, a virtuální realitou, kterou vytvářejí někteří, to nejsou prestituti, proto ještě není v Americe vynalezený pojem pro skorumpovanou vědu. To takový jedno slovíčko neznám ještě. Už znám bankstery, znám prestituty, to jsou kouzelné americké lingvistické inovace, ale pro tu skorumpovanou vědu ještě neznám. A tak, no, tak vědecká prostitutka, to by ještě bylo dobré. Jak jste říkal? No, vědecká prostitutka. Tak, že by tak prostituce, no, to není tak pak ta slovní říčka, něco vymyslíme časem, pane profesore, třeba my dva. Ale teď skutečně na sebe narážejí, řekl bych, objektivní trendy vývoje přírodních jevů a řekl bych vývoje vztahu lidského společenství k přírodě. A na druhé straně prostě to, co nám vtloukají, ty mantry, které nám vtloukají prostě do hlavy ti, kteří údajně jsou největšími odborníky. A ono to začíná být čím dál tím riskantnější, je to tak? No, je to bohužel tak, protože máte teď skutečně desítky a desítky studií, které jasně ukazují, že ty změny přírodního prostředí vůbec nesouvisí s emisemi CO2, že vůbec nesouvisí s člověkem, to je okrajový element, 2-3% ovlivňující tyhle ty změny, že dochází k zásadním jevům, které nechápeme, například proč se teď rychle ohřívá Atlantický oceán, a proč na druhé straně se ochlazuje Tichý oceán? A jak je možné, že El Niño byl, pak přišla La Niña a najednou opět tu máme El Niña, který nám má ovlivňovat počasí na podzim. Do dnešní doby se chápalo, že vždycky tam bylo jednak dlouhé období, kdy El Niño a La Niña fungovaly, a pak bylo meziobdobí a podobně. Najednou to není. A když se díváte na ty studie, najdete minimum studií a vyjádření odborníků, který prohlásí, no promiňte, my tomu nerozumíme, nechápeme, jak se to děje, jak je tohle to všechno možné. Jako kdyby přiznání toho, že ty procesy jsou složitější, než jsme si mysleli, bylo nějakým vědeckým dehonestováním nebo něčím podobným. A teď vemte ty všechny podivné jevy, které máme kolem nás. Extrémní teploty. No to je hrozné, jsou to největší teploty, které byly toho roku v létě. No a pamětníci si vzpomenou na rok 1947. Pamatujete na to extrémní sucho a extrémní teploty. Pak si vzpomenou další pamětníci a co takhle zimy v roce 28, 30 a podobně. A pak si vemete záznamy jednak v análech jednotlivých církevních institucí a podobně, ale taky vezmete sedimenty a ledovce a podobně. Najednou zjišťujete, že to, co my prohlašujeme, že nikdy nebylo a bylo před 3000 lety, 5000 lety, 12000 lety a podobně. Jenom se tohleto přiznání nehodí
do toho výkladu mainstreamu, který teď hlásá, že všechno je CO2, všechno je člověk a musíte zmenšit emise a musíte zničit zemědělství, průmysl, všechno a musíte lidi vrátit do jeskyní a pak to bude v pořádku. A tohle to všechno zároveň souvisí s dalšími jevy. Například, teď máte další velké studie, které ukazují, že rozhodujícím faktorem pro změnu teploty na planetě je teplota oceánu, především svrchních vrstev. A ta zásadním způsobem řídí distribuci energie od rovníku k pólu. Pak najednou zjišťujete, že množství vody je konstantní, je to bezpečnostní protokol, ale mění se poměr skupenství. A najednou chápete, proč máte někde sucho a někde máte povodně na poušti.